O, tam toho bylo hodně. Ježíš vzal něco a pravil, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Neskutečný kokot. Pokud nevíte, jak tahle hra funguje, víceméně máte černou kartu a bílé karty, které jsou pouze pro vás. Každý hráč vybere jednu bílou kartu, která bude nejvtipnější v kombinaci s tou černou kartou a potom je v každém kole jeden člověk, který rozhodne, kdo má nejvtipnější kombinaci a ten dostane body. Takže, co si odpírám během velikonočního půstu? Namletý Polák, no, puberta, použité kalhotky, výchovný pohlavek, dědův umělý chrup, vzestup třetí říše. Okay. Vzestup třetí říše je kvalitní. Konfirma. A teď čekám, než všichni ostatní budou hlasovat. Vzestup třetí říše, délka mého přirození, hladomor nebo nevhodné načasování vtip o holokaustu. Sekl jsem s prací barmana, když mi nějaký vůl nechal něco jako spropitné. Předčasný porod, prasklý kondom, alkohol v krvi. Myslím si, že prasklý kondom a použité kalhotky dávají největší smysl a jsou nejvtipnější. Achievement unlocked. Downův syndrom. Yeah. Snailová bradavka má jeden bod. Jaký dědův umělý chrup, takový namletý Polák. To dává smysl, víte co, jakože děda žvíká i s tím způsobem, který je specifický dědovi. Polák prostě nemá na výběr v ten moment. Jaký TG Masaryk, takové věštkyně na účku. Ne, nechápu to spojení. Jaký klitoris, taký brněnský orlo. Já nevím, prostě mám hlad, zdržuje hru. Hej, já nevím, prostě mám hlad, nezdržuj hru. Promaštěná husička. Ztráta důstojnosti. Herpes. O, to je kvalita. Mše se zvrhla poté, co se v kázání začala řešit. Dětská soutěž krásy. To je tak dobrá odpověď. O můj bože. Hormonální injekce. To je taky celkem nice. Nyní v akci. Něco jen za 49,90. Jedině v penny. Mé ladné křivky. Jo. Slušný a poctivě pracující občan této země. Hořící vlasy. Má dcera. Silnej deep web. Na co zrovna teď myslí Miloš Zeman? Kalousek. Bezprecedentní útok na demokracii. Oh shit! Nevolnictví? Když jsem byl totálně zhulený, viděl jsem, jak se něco proměnilo v něco. Papež se proměnil v Korán. Uf, to je kvalitní. Masturbace v rozvod. Oho! Moje frnda se proměnila v krmení Haliny Pavlovské! Robustní mongoloid se proměnil v podivně přitažlivé kravské vemeno. Už i něco k nám dovážejí z Číny. Civilní oběti, co mi dokáže vykouzlit úsměv na rtech? Únik moči. Já nevím, prostě. Nenápadné hajlování. Pervitin, oho, to je pěkný. Ponožky v sandálech, budování socialismu. Tvoje matka. Švédská trojka. Klistýr. Roubík. Takže, něco 150 korun. Něco 1500 korun. Něco k nezaplacení. Přeplněný baby box, sex až po svatbě, cyklista na D1. By the way, když jsem byl v Polsku, tak tam jsem viděl takovýho dědečka, co jel večer z hospody na kolen přes dálnici, což bylo úplně nejvíc drsný. Drahý vůdce Kim Jong-une, něco je naším darem na znamení neskonalých díků. Násilí na dětech. Pogrcaná tojtojka. AIDS. Něco. Dobré do poslední kapky. Já nevím, opilý řidič, dobré do poslední kapky, jako a laktace, oh, shit, předčasné vyvrcholení, oh, homosexuálně laděná volejbalová fotomontáž, jakože opíjení se ústní vodou, laktace, předčasné vyvrcholení a homosexuálně laděná volejbalová montáž jsou podle mě jako nejlepší volby. X-Darius má díky tomu druhý bod, good job. Národní divadlo představí komorní operu Trapné ticho. Já bych chtěl někdy jít na operu, která se jmenuje Trapné ticho. Co je s přibývajícím věkem lepší a lepší? Manipulativní tchýně je nejlepší. Ano, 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 to úplně k tomu sedí. Prasklé farle. Viroza, rasismus. Ježíš vzal něco a pravil. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Neskutečný kokot. Nevím, to není vtipný. To není vtipný, ale já se směju a proto jsem to tam dal. Dětské srdíčko chutnalo líp, než jsem čekal. Oblíbený ministrant pana faráře, heroin. Oh. Kýbl rybí hlav, hormonální injekce, anebo povadlé poprsí. Já mám pocit, že když by někdo vzal z tohle toho streamu jakoby voice clip, mě jak mluvím, takže by z toho dokázal udělat hodně děsivý věci.
Nevím, jakými zbraněmi se bude bojovat ve třetí světové válce, ale ve té čtvrté to bude svrab. Možná jsem měl dát promaštěnou husičku. Laktační psychóza, what the fuck? Shrek. Brněnský orloj, ano, samozřejmě. Poslanecká sněmovna, policejní brutalita nebo délka mého přirození. Není to jako reference na Pána prstenů a to by bylo já budu tvůj Luke, já budu tvá sekira a já budu tvá kamarádka s výhodami. Ne, ty kamarádi s výhodami, fuck, já jsem četl kamarádka, teď to nedává smysl, kdybych tam dal promaštěná husička, tak by to bylo lepší. Ale ne, já chci použít tvoji promaštěnou husičku, prosím. Neposílejte tenhle ten stream Lukimu, nebo z toho udělá šílený sestřih. Moc se omlouvám, nemám domácí úkol, můžeš za to něco. The hot dog I put in my vagina 10 days ago, to je kvalitní. Použité kalhotky, masturbace. Buď moje soukromá sbírka high-tech erotických pomůcek, anebo masturbace. Hele, něco je osvědčené afrodiziakum. Nevhodně načasovaný vtip o holokaustu. Oh, to by bylo vtipné. Ale víte co, já tam hodím tu promaštěnou husičku, protože prostě já už ji tam chci strčit. Cokoliv, co řeknu na tomhletom streamu, neberte mimo kontext. Božský kája, oh, to je taky dobrý. Já se omlouvám, ale já už bych se pochcel nebo posral, když bych pokračoval dál. Takže já tohleto lívnu, tuhletu hru.